Byla jednou jedna klávesnice, která ležela na stole a padal na ní jen tiše prach. Existovala, ale neměla žádné využití, protože muž, který ji kdysi koupil, zemřel. Klávesnice už pomalu začínala ztrácet naději, když tu náhle ji kdosi dal do krabice a odvezl někam pryč. V tmavé krabici se už klávesnice smířila s koncem své existence. Když ji někdo vyndal a začal čistit od prachu, ze zaprášené klávesnice se stala klávesnice s ledem jako nová. A o co více, byla to jediná funkční klávesnice svého druhu a značky na světě. A tak se její nový majitel rozhodl, že ji dá do dražby. O 13 dní později se uskutečnila dražba a lidé se předháněli, kdo ji bude vlastnit. Jeden moc bohatý muž ji chtěl tolik, že za ní dal rovný 1 000 000 korun. A tak mu ještě ten den ležela na jeho zlatém stole. Klávesnice se už těšila, jak na ní bude každý den někdo psát, ale toho se nedočkala. Celý zlatý stůl i se vzácnou klávesnicí zůstali v temné místnosti osamoceně. Jen ten prach se pravidelně odstraňoval. Po čase na stůl přibyly další vzácné věci, které byly natolik výjimečné, že je nikdo nemohl používat, aby je nepoškodil nebo neopotřeboval. Klávesnice tedy opět ztratila smysl existovat a uvědomila si svoji výjimečnost, která jí nedovolovala být jako jiné klávesnice. Nedovolila jí žít pro to, pro co byla vyrobena. Vy jí to ale dovolte. Pokud máte zájem získat klávesnici, podívejte se do popisku pod video. Čeká tam na vás jedna taková malá soutěž.